ti se najít prostor a zase. Takže kamalíře, vlastně v akci. V konce chvíli pokus o výjezd tady toho kopečku. A co jsme tam viděli do té branky, tak tam jsou nějaké trestní bodíky. Čím víc trestných bodíků, potom horší umístění. Tak ještě jednou výjezd, zkusíme to, pozvuďte je pořádně. Pojďte udělat pořádný hrámus, pozvuďte ty prostu posádku a zadařilo se. Skvělý, dámy a pánové. Nebudete se pozbuzovat, protože tenhle ten sport, ten se netraktoral, to rozhodně zaslouží.
No nie, volám ho. Jedna pravdovka. Ja myslím, že sa rád.
To sa vyviezli. Jo, ona si už pásku. Príjeme na návštevu, našli sa chlebičky a tak ďalej, je? No jo, ale musíš to nájsť na chyse dopredu. Určite. No, počkaj, hodne, to je jasný, jasný. Krm sa, ja, čau. Keď to je sa ide dokrmiť. Nemu mám ni zavolať. Vždycky vydáva, no. Říkám, že si to stojí v zase. Ja na tom rachy dám. Ale to nebude pršiť.
Thank you.
Jedaj pro pivo! Thank you.
teďka jde do šutra. Šutra má hlavu. Tam dole, valej! Čura, vie čo to zabije? Kde ťa, tá trofka za Petra? Tam, tam! Díva, no? Dobrý!
Ty kokos. Umyjou. Já se ho rád tím, teda okolo je to poslední letošní závod, to je poslední si tím výkon. Ono se to bude samé točit, jo? Jasně. Já se tak nevidím na to. Na to vidět nepotřebuješ. Umělá inteligenci. Sleduj to, potvora jedna, já tady podržím. Já. To by se ani pěšky nevyběhnul. Pať, šup, jedem, kurňa. Co to kurňa je? Ale no, jedem. Doufám, že si nedal to zpětně otáčení, jako že mě kameru by. A taky on by byl toho schopný. Ty vole, to je jako fakt, ty kokso, to je dobré, ty vole. Příště nedělu to jedno. Jde demo tři pivo do pití. Já. To nepotřebuje ta Tatra neochraněná námi, na čo? Dobrý transport. Zadera na těba asi prdeli to nevíš. Co jsi to? Nesu to, ani to tam jde. Dědě, já zjím tě dolů, dělej. Tak já spíšu si za ruky, tady je statovní nestěnou. Říkal jsem 46 posádek, takže se tady zrekapitulovat, tak kdo všechno jezdí. Ale nejezdil, protože máme tady nějaké odpadky, ale úřadně se to bude opravovat. Každopádně 160 kategorii S1, jde na Martin Bílek a Davide Kutina. Víš tak, počuva. Zvojka, poslouchá, dílo. Čtyři posádky, Bohunka, Petr, Posunký a já, Boura. Počkaj, co ty vole, už to se vycouvá na vrch. Barbora Botičková, nevidím nic. 220. Ty si to točíš to? Já nevím, to točí jen tam, kde jsi. Jen tam, kde jsi? Je to vůbec zapnuté? Jsi. Dále je to... Píču, jo. Jenom to vycouvá, dělej. Je to vycouvá? Jasný. To natoč, ne? Jak to má tovat? Vycouvá, točka, ne? 30. A tady kategorie S2. Snad to vycouvá.
trojky hodiny byt. No to víc, ale já nemám nic na to všechno. To je na piču kamera. No dobře, to tvoje břicho nevidí, že? Tomáš, vem si to, prosím tě, ono kamerujú aj, oni, aj vás na to kamerujú. 314, Josef Drost. Dívaj sa na mňa, aj na nich sa dívaj. Tomáš Mika, Jiří Brále. I ty volá domů, i ty volá domů. I ty volá domů, i ty volá domů. Pasem, prosím tě, vole. I ty volá domů.
Dobrý. Ještě musíme s tím Facebookem. Musíme zavolat ženy, kam možno se spojit. Nebo po 40 rokov. Tak se zapije, já jsem se díptal. Co to je? Dneska? Spadlo?
za něco pádí. Voda! No, no. No.
Myslím, že jo. Yeah.